Právě v těchto dnech je v plném proudu sklizeň řady plodin. Platí to i pro čili papričky. Teď dozrávají pálivější druhy, ty nejostřejší se sklízí až v listopadu. Jedním z největších pěstitelů v Česku je firma, která pálivé plody pěstuje v Ladné na Břeclavsku. A tam je taky Kateřina Beranová. Kateřino, jaké množství čili papriček firma ročně vyprodukuje? Hezké dopoledne. Letos tady sklidí 4,5 tuny čili papriček. Pěstují je tady v 8 foliovnicích s tím, že každý má 500 metrů čtverečních. No a jeden foliovník potom mají jako takovou předpěstírnu. O tom, že se jedná o jedny z největších pěstitelů v republice, tak to nám potvrdil i odborník z Mendelovy univerzity. V celé České republice se vyprodukuje kolem 10 000 tun. Z toho velká většina jsou pouze zeleninové papriky a možná do 500 tun z toho je takzvaná kořeninová, kterou známe jako takovou tu klasickou mletou papriku. A jen velmi malý zlomek, rámcově nějakých 5-7 tun, je čili paprička, která se začíná teprve v posledních letech rozvíjet. Domnívám se, že na Břeclavsku je největší produkce čili papriček především v Ladné. A potom většinou ji produkují malí pěstitelé, kteří nejsou nikde evidováni, to znamená statistiky formální na to neexistují, ale dá se odhadnout, že toto bude tvořit pár jednotek tun. No, já už mám vedle sebe spolumajitelku firmy Alenu Doležalovou, kterou taky zdravím, hezké dopoledne i vám. Dobrý den, vítám vás u nás v Ladné na Jižní Moravě. Děkujeme a řekněte nám prosím tedy, jaké čili papričky, jaké odrůdy teď aktuálně sklízíte? Aktuálně sklízíme ty slabší odrůdy, protože sklízení v našich podmínkách teprve začíná nebo jede krátkou dobu, takže od mexických chalapeňů přes různé české odrůdy, beros, korál, které máme velmi rádi a velmi propagujeme, po odrůdy kajenského typu v různých barvách, sortách, po případě něco z Jižní Ameriky, ale většinou ty slabší odrůdy, dejme tomu do 100 000 jednotek SHU, teď začínají. Jaké máte potom třeba ty nejpálivější? Kolik ty mají právě těch jednotek pálivosti? Tak představte si, že největší, nejostřejší odrůda se jmenuje Carolina Reaper, je vyšlechtěná právě především kvůli ostrosti, ani ne tak kvůli kráse či nějakým chuťovým zajímavostem, a má přes 2 miliony jednotek, 2 miliony 200. Když si vezmete, že naše běžná pálivá paprika, taková ta ze slovenského pomezí, má nějakých 10-15 tisíc jednotek, tak je to teda veliký rozdíl. Kolik druhů nebo odrůd těch čili papriček pěstujete celkem? Letos jsme vysévali někdy v lednu 108 odrůd, ale ne všechny pěstujeme na produkci. Pouze asi z 50 odrůd, které pěstujeme ve foliácích, tak pouze ty pěstujeme ve větších sériích, abychom je měli i na hmotu, na plody, na zpracování, na další výrobky. Zbytek jsou pokusy kvůli nějakým zajímavostem a tak kvůli nějaké výměně, obměně sortimentu. Když jste zmínila produkci, tak co všechno z těch čili papriček vyrábíte nebo jak je vůbec zpracováváte? Zpracováváme je všemi možnými způsoby, jak nás jenom napadne. Samozřejmě nejběžnější, každého napadne sušení, a to my máme na chvostu zájmu, tomu se věnujeme velmi málo, ale většinou vyrábíme pasty, fermentované omáčky, nakládáme do nálevu, vymýšlíme si vlastní recepty, kombinujeme různě s tropickým osivem, s tropickými plody, s citrusy, děláme různé masové paštiky, různé topinkové směsi, bomby, okurky ostré, květák nakládáme z chili. Máme strašnou spoustu, my tomu říkáme nadneseně delikatesy, ale asi je to taky souhrnný název, vystihující. Dá se říct, o co je největší zájem, nebo jaký jsou možná vaši zákazníci? Dají se nějak specifikovat, nebo je to velmi různorodá směs lidí? Za tu dobu, co jsme na trhu, tak se nám to trošinku změnilo, protože z kraje, když jsme jakoby vyběhli, tak jsme byli raritní a naši zákazníci byli především ti, co vyhledávali extrémy, protože to chtěli zkusit. Ale obsali jsme veliký oblouk a už jsme zpátky u zákazníků. Většinou je to žena 40+, která jde kupovat dárek manželovi, partnerovi, synovi, zaťovi, někomu, a většinou jde o střední ostrost, spíš jde o chuťové buňky, nějakou zajímavost, nějaké niance chuťové, ale už jsme se dávno odklonili od zákazníků, kteří vyhledávají pouze tu nejpálivější. Jsme spíš taky dárkový obchod, raritní. Velice často se u nás skládají celé svatební dary a narozeninové dary, takže spousta, asi 120 typů výrobků máme na trhu.
Když jste zmínila ty vaše začátky, tak já jsem na začátku říkala, že letos vyprodukujete asi 4,5 tuny těch čili papriček, tak jak se postupně ta produkce zvyšuje a je možné ji ještě dál navyšovat? Nám se to množství, co ročně vyprodukujeme, mění podle skladby těch čili papriček, protože máme-li třeba 2 foliovníky z těch 8 mexického chalapeně, které je velmi těžké, tak máme ten rok třeba 5 tun. Další rok ho tolik nepotřebujeme, soustředíme se na odrůdy, kdy váží třeba 3 gramy jeden plot nebo ještě méně. To znamená, na množství toho nazbíráme samozřejmě méně. Takže obecně se pohybujeme mezi 3,5 tunama a 5 tunama, což jsou poslední 3-4 roky, kdy jsme se takto ustálili. Předtím samozřejmě jsme začínali pár dekama, kilogramama, jako opravdu jsme začínali od nuly pokusy. Ještě se možná zeptám kraťounce na to, jaké množství vlastně vůbec se dá prodat v Česku, protože přece jenom ta pálivá paprička to asi není něco, co by se ve velkém množství prodávalo. Děkuju za otázku. My většinou, třeba mexické chalapeno, který o něm mluvím už podruhé, je velmi oblíbené mezi našimi zákazníky, tak tam vyprodukujeme nějaký počet a většinou duben, květen už tento produkt mizí z našeho pultu a my jako děláme, snažíme se pohnout zemí i nebem, aby teda nám dozrálo dali první plody a my se zase vyzásobili. Takže vlastně to, co sklidíme do toho roka, než je další sklízeň, skoro obecně vyprodáme, což považuji teda za děkuju všem zákazníkům. Já vám taky moc děkuju za váš čas i za vaše odpovědi. To byla tady spolumajitelka firmy, která na Jižní Moravě pěstuje a následně taky zpracovává a prodává čili papričky, Alena Doležalová. A já ještě na závěr doplním, že ta sklízeň čili papriček začíná někdy v srpnu a končí potom v listopadu, kdy se sklízí i ty úplně nejpálivější odrůdy.